Já si vůbec nedovedu představit, jak ty by si působil v týmu Martina Pulpita. Ale my jsme se v kariéře potkali jenom jednou, když já jsem hrál v Opavě, to jsme se pohádali. Mm-hmm. A jsem v hetriku řekl něco ve smyslu, že je to urážeč, jako že prostě mm-hmm. urážit. Takže to je naše jenom setkání před 20 lety. A teď se vidíte poprvé od té doby. To už jsme si zavolali. To já jsem mezi vás dal Honzu, schválně. Ne, to my nemáme. Já bych chtěl reagovat. Já jsem Petra Švancaru neurazil. Já to přesně vím, jak to tenkrát bylo, kde jsme se potkali. Ale doslovně, prosím. Bylo to v době, kdy... Nebo já jsem urazil vás. Ty jsi mě malinko urazil, ale to už je jedno. Ale bylo to v době, kdy Opavu vlastnili, tuším, Ukrajinci. Je to tak? A ty majitele toho klubu přijeli takovýma třeba opancerovanýma vozama do Mladé Boleslavy. My jsme ten zápas prohráli 0-1 a velkým vlivem na ten výsledek utkání měli i rozhodčí, protože i tehdejší ředitel výkonný Šetrdlem Boleslavy řekl, že na tohle teda opravdu nemá, aby se vyrovnal majitelům Opavy, a Petr Švancara po zápase šel po chodbě a strašně se z toho vítězství radoval. A já jsem mu říkal jenom v dobrým slova smyslu: Petře, ty máš radost z takovýhleho výsledku, který byl částečně ovlivněný rozhodčíma. A mu řekl: trenére, důležitý je, že jsme vyhráli, jděte do prdele. Petře. Omlouvám se, ale chtěli jste to doslova, já to jinak neumím. To si fakt řekl. Neřekl, určitě ne. Neřekl, ale tak o trenérovi se ví, že si pro sprostý slovo nejde daleko, a myslím si, že za mě jako i v tom smyslu, kdyby třeba ubral, tak si myslím, že by v tom angažmá někde byl třeba díl, nebo prostě bych bylo třeba daleko víc a úspěšnějších. Nicméně já si to nepamatuju, tady tohle trenére, ale je možný, že jsem to řekl. Určitě jo, já jsem... Určitě jsi to řekl. Ti to splývá, to říkáš, každý týden si to říkal. Já posílám každý týden někoho někam. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.